14. hodina a úvodní znělka nám zvěstuje pořád za obzorem. A já jsem velmi rád, milí televizní diváci, že nás čeká setkání velmi zajímavé, poutavé. Velmi obohacující z mnoha úhlů pohledů a nadšení budete zvláště vy, kteří jste milovníci klasické hudby. A jestli znáte Český filharmonický sbor Brno, tak o to víc budete nadšení, protože dnes k nám do studia zavítal jeho ředitel, skladatel, sbormistr, pan Petr Fiala, kterého moc pěkně vítám u nás ve studiu. Já děkuji za přivítání a přeju příjemný poslech všem posluchačům, respektive divákům televize NOE. Pane Fialu, platí dnes ještě rčení, že co Čech to muzikant? No, jenom s velkou nadsázkou. Spíš už ne, samozřejmě. To bylo v době národního obrození, kdy skutečně ta hudebnost toho národa se probouzela velice bohatě a široce. Dnes už bohužel je všecko tak specifikované a ty jednotlivé obory lidské činnosti jsou tak samostatné, že už bych si netroufl toto heslo někde hlásat. Vy jste měl jako dítě, jako malý chlapec, dobré domácí zázemí, které vám umožnilo dostat se k muzice? No musím říct, že ano, já pocházím z velmi početné rodiny jako nejstarší z 13 dětí a moji rodiče sice nebyli profesionální hudebníci, ale tatínek výborně zpíval, maminka hrála na housle a my jsme každou neděli odpoledne dělali takové hudební dýchánky dětí, co jsme se naučili v hudební škole, tak jsme vždycky mezi sebou vzájemně si předvedli a Končili jsme s lidových písní. To už dneska vypadá jak za Karla Václava Rajze. My si samozřejmě s vámi budeme dnes převážně povídat o vašem sboru a také o klasické muzice. Nicméně vedle toho žánru, pro který žijete, pro který tvoříte, tak jsou ještě nějaké žánry, které máte rád, ke kterým inklinujete, které třeba i vaši vaší tvorbu mohou obohacovat. Ano, samozřejmě, že mým hlavním oborem je takzvaná klasická hudba, která mě skutečně vyčerpává maximálně. Nicméně za dob studií a za dob, když jsem jako mladý skladatel psal řadu a byl jsem velmi pilný v komponování, tak jsem měl velmi rád klasický jazz, který velmi často i ovlivnil barevně, rytmicky i melodicky moje díla. Z běžně dostupných informací se o vás můžeme dovědět, že vy jste na Brněnské konzervatoři vystudoval hru na klavír, kompozici a dirigování. Já, co by člověk nezasvěcený laik v tomto ohledu, bych se vás rád využil vaší přítomnosti a zeptal se, co všechno se skrývá tedy v té disciplíně kompoziční. V kompoziční disciplíně se, se skrývá to, že musíte obsáhnout veškerou hudební teorii, harmonii, kontrapunkt, formy, eh, nauku o nástrojích, dějiny, hudby a tak dále. Čili musíte být vyzbrojen teoreticky maximální míře, jak je to jenom možné a k tomu potom přichází takzvaný talent, který jste dostali od Pána Boha, za který nemůžete. A teď je na vás, jak s tím talentem vyzbrojen těmi technickými dovednostmi, jak s tím talentem naložíte. No a protože nemám běžně příležitost setkat se s dirigentem, je to svět svým způsobem tajuplný a zajímavý, že člověk kdykoliv je přítomen nějakému koncertu, tak samozřejmě persona dirigenta nikdy není opomenutá. Člověk rád pozoruje jeho pohyby, jeho kontakt nejen s publikem, ale s celým tělesem. Tak přibližte nám, co všechno leží na bedrech, co všechno má vlastně nějaký význam, smysl, úkol e, dirigent, když pracuje tedy s tím tělesem toho sboru. Ano. Dirigent musí být podobně vybaven jak skladatel, to znamená těmi teoretickými dovednostmi. Bez toho by nemohl pracovat a tam ještě přichází potom ta mechanická nebo, nebo pohybová složka toho dirigování, těch schémat dirigentských, který se musí naučit také, že? Ale naprosto zásadní věc je opět jakési osobní charisma, jakousi osobní schopnost zaujmout ty muzikanty, radit jim tak, jak mají Hrát či zpívat, aby je to nějakým způsobem inspirovalo, nikoli obtěžovalo. A pak přichází ten klasický výkon dirigenský. Tam už samozřejmě je to na té. Na takové té alchymii mezi tím hudebním tělesem a tím dirigentem. A proto jsou dirigenti, u kterých říkáme, že mají charisma, že okamžitě zaujmou a že ti zpěváci nebo hráči s nimi rádi hrají a spolupracují. A bohužel jsou i skupiny dirigentů, kde tady tato ta jiskra nepřeskočí a pak je to spíš takové vzájemné trápení a ten výsledek pochopitelně nikdy nemůže být takový, jako když ta jiskra přeskočí a je tam prostě ta symbioza toho pocitu té, té hudby, včetně té techniky a všech těch ostatních věcí. Takže je to skutečně velmi specifická disciplína, ten dirigent a... Může to někdy z pohledu lajka připadat, že tam nějaký pán co si ukazuje a že je to jakýsi dispečer, který ukazuje teď nebo ještě ne, ale ono to je opravdu velmi složité ale i e, zasvěcený posluchač, který má rád hudbu, tak velmi dobře pozná, jestli, jestli to těleso na toho dirigenta reaguje, no. anebo jestli to je to jen taková profesní prostě nutnost, která se odehrává. Já jsem si díky našemu vzájemnému povídání těsně předtím, než jsme šli do živého vysílání, uvědomil, že nemalý rozdíl mezi sbormistrem a dirigentem. Ano. Tak nám prozraďte v čem tedy. Já teda chci předeslat to, že zásadně jako odmítám s tím, že někdo se vyučil s a někdo dirigentem. Ta, ta, to školení je absolutně stejné. Potom pouze, co se týče gestiky, znalostí, vědomostí, až teprve při té konkrétní práci se sborem nebo s orchestrem jsou specifika v tom, že sbormistr se svým profesionálním sborem vlastně pracuje celý život, profesní život denně, takže tam mohou dojít i k určitým věcem, kdy teda si lidově řečeno lezou trošku na nervy. Když to ten orchestrální dirigent má v tomhle tom daleko lepší, lehčí úlohu, že on v pondělí přijde před orchestr, pozdraví se, představí se, pokud ho neznají, řekne, budeme dělat to a to, teď to s nima nastuduje a během týdne oddiriguje jeden, dva koncerty a odjíždí na další štaci. To je ten základní rozdíl mezi sboromistrem a dirigentem. Ale co se týče gestiky, charisma, osobního zaujetí a tak dále, v tom si myslím, že oba obory jsou naprosto stejné. Všichni to známe ze svých oborů, že máme nějaké persony, nějaké příklady, které nás táhnou, které nás inspirují, které svým způsobem následujeme, napodobňujeme. Kdo byl pro vás z toho světa dirigentů jakýmsi příkladem, od kterého jste se také učil? Tak mě vždycky strašně zaujal američan Bernstein, který dirigoval velmi specifickým způsobem, ale bylo vidět, že ty muzikanty doslova fascinuje, že takový ty stability, jako, jako třeba Herbert von Karajan, u nás třeba Karel Ančerl, a tyto jména, to, jsou byly samozřejmě jména, které já za mých studií jsme všichni adorovali jakožto vzory dirigentského kumštu. Že Takže v tomto, smyslu, v tomto smyslu, jako každý z nás má při, v době studií určitý vzory, ale potom hledá to, co vyhovuje jemu ano. a co u něho má pocit, že funguje nám režie za několik málo okamžiků pustí jeden z příspěvků, který jsme si dnes pro vás, milí diváci, také připravili. Ale dříve, než k tomu dojde, tak se vás ještě zeptám, jak můžeme poznat skutečně kvalitního dirigenta. Protože vím ze reakcí mnohých diváků nebo posluchačů, návštěvníků koncertů, že říkají, člověk, že tamtí byl dirigent, on mi tak znervozňoval, on úplně zkazil celý věm tím, že tam skákal, jak v tělu cvikuju a předváděl se tam a zničil celkový. Takže jak by vlastně takový dirigent měl vystupovat? aby si zachoval svou důstojnost a přitom ušlechtile pracoval s celým tím sborem. Na tom dirigentu musí vidět ten hráč nebo zpěvák, ale i posluchač to, že ten člověk tomu dává obrovský řád mm -hmm. a sílu výrazu. To není jenom piano forte, ale to jsou i takový ty dlouhodechý fráze a tak dále a tak dále. Čili tohle to každý dobře pozná, že přišel pan dirigent v uvozovkách, který okamžitě tomu celému dílu, které třeba někteří posluchači i znají z jiných provedení, dává něco nového, zajímavého, ozvláštňujícího. Tak se na to tak trošku prakticky nyní podíváme. Pan Petr Fiala je naším dnešním hostem, hudební ředitel, skladatel, zbormistr Českého filharmonického sboru Brno. Pane Fialo, jako skladatel, zcela jistě máte nějaký svůj osobitý charakteristický styl. Rukopis. Čím je tedy charakteristický pro vaši tvorbu? Ano, no, abych to nějak řekl jednoduše, protože o tom by se dalo mluvit dlouho. Každý skladatel, když studuje a seznamuje se s tím materiálem, tak zaprvé je důležitý, u koho studuje. Já jsem měl životní štěstí, že jsem studoval na akademii u pana profesora Jana Kapra, což byl vynikající český skladatel, kterého komunisti odstavili, takže se hrál po celém světě, ale v Česku měl zákaz od roku 68 teda, když se vrátím na Luby, kdy jsem studoval. Já Vyhodil ho z, z jamu jako profesora. Já jsem byl jeho poslední absolvent v roce 71, to je 50 let letos, když jsem skončil akademii. No, takže to je první, první důležitá věc. Druhá věc je vzory já jsem vždycky byl už i na akademii mi spolužáci se, se mi vždycky smál, říkal, ty seš ten poslední melodik 20. století, že pořád mluvíš o melodii. Že... Já jsem říkal, hudba nemůže se zbavit melodie. Jakmile se toto odbourá, je to něco, co pro, pro, posluchače nebude zajímavé. No, takže mými vzory byly samozřejmě Janáček, Brno, že jo? Janáček, One, Artur Oneger, to byl můj veliký vzor, Sergej Prokofiev, Dmitrij Šostakovič a koho jsem ještě zapomněl, Běla Bartok. To jsou lidi, kteří, to jsou ti klasikové 20. století, světový klasikové, jejich šklad by jsem studoval, rozebíral a zajímalý mě. A samozřejmě se to objevovalo i v mé Tvorbě, I když samozřejmě každý mladý skladatel se snaží se od těch vzorů odprostit a hledat svoji vlastní cestu. Takže to je takový asi, asi to nejjednodušší. Co se týče mé činnosti dnes, já bohužel uh, už posledních 30 let, co dělám toho toho ředitele a zboromistra a dirigenta a všecko možný dohromady s Českým filharmonickým sborem Brno, tak na kompozování už mám velmi málo času. Moje poslední takové velké dílo, to bych rád na závěr to, této, tohoto vstupu zmínil. V roce 2017, když mě bylo 70, 75, tak Jiří Bělohlávek, mě nabídl, ať napíšu nějakou skladbu a že mi ji provede s Českou filharmonií. Já jsem říkal, já už dlouho nosím v sobě Stabat Mater. Ale ne Stabat Mater, jak je známe, čtyři solisté z Orchestr, ale Stabat Mater v té formě, že Mat, Mater Dolorosa, Matka Bolesná, je hudební nástroj a sice viola, jako takový barevný, temný, krásný okay. zvuk. Mimochodem, moje nejmladší dcera je skvělá violiska, čili i tahle motivace v tom hrála roli. Vedle toho je vox populi, čili komentující lid, sbor a orchestr. No, Jiří Bělohlávek bohužel zemřel, takže k realizaci nedošlo, ale měl jsem to štěstí, že se té partitury ujal Jakub Hruša, jeho následovník, kterému se skladba líbí a dáli pámbu, tak letos v prosinci s Bamberskými symfoniky, kde je šéf-dirigentem Jakub Hruša, by mělo dojít k světové premiéře. Kde se bere invence? Invence. Protože to není zajisté tak, že člověk si řekne, dneska mám chvíli volného času, složím nějakou kompozici. Ne, ne. To tak opravdu, opravdu nejde. Invence to je, to je věc neuchopitelná, nepojmenovatelná. Je to prostě něco. Samozřejmě můžeme přeložit slovem nápad. Je to určitý hudební nápad, určitý motiv, s kterým pak buď dobře pracujete, nebo nedobře pracujete. Podle toho je ten výsledek, ale... V každém případě způsoby inspirace jsou různé. Osloví mě nějaký skvělý hráč na určitý nástroj, napiš mi něco. Protože ho znám, toho hráče, vím, jaké má možnosti, co je u něho přednost a co, je, co není přednost. A já můžu, tak říkajíc, na tělo mu napsat skladbu. To je jedna z možných inspirací. Ale většinou se inspirace rodí, že v sobě nosíte něco a přemýšlíte o tom, a v momentě, kdy nastane takový ten, ten bod H, tak prostě sednete a začnete ten prázdný notový papír vyplňovat těma kuličkama. Mnoho velikých děl a skladeb během historie a dějin, nejen umění tedy, ale společnosti vůbec, historických kontextů, vznikalo buď v krásných, velkých, radostných dobách, anebo také v období a časech velmi bolestných, náročných, těžkých, složitých. myslíte si, že i současná doba pandemie, kterou procházíme, může být určitým podhoubím pro vznik nových děl? Určitě, určitě může být. Samozřejmě je to jedna z forem možných, jak známe z historie, a musíme ale na říct, že. Většina geniálních děl vznikala právě v takových těch ponurých a třeba ekonomicky nejistých dobách, než naopak, když byly doby radostné, tak si myslím, že takový potenciál nebyl. Takže to, co říkáte, je opravdu je to, je to tak možné. Jak jste se setkal? s tím českým filharmonickým sborem Brno, protože tak trošku kvůli němu jsme se dnes také zišli. Ano. No tak já jsem se s českým filharmonickým sborem nesetkal. Já jsem ho v roce 1990 založil, kdy v jakési porevoluční eufery jsem se zbláznil. Řekl jsem si, proč by nemohla mít Morava, zpěvná Morava, taky profesionální sbor, když ho má Praha a má ho tehdy Bratislava. No, takže, takže jsem do toho šel a zaplat e, zaplať se to podařilo neuvěřitelně. Během několika let pilné denodenní práce jsme se dostali na velmi dobrou úroveň. Dneska jsme považováni za jeden z nejlepších profesionálních sborů v Evropě. Máme možnost hostovat s těmi nejlepšími orchestry a tak dále a tak dále. Naši diváci na svých obrazovkách nyní vidí právě krásné záběry a fotografie vašeho tělesa. A dříve než nám režije pustí další hudební příspěv. Tak bych se ještě rád zeptal: slavíte v, těchto, v tomto čase, v tomto období 30 let od začátku, od založení tohoto tělesa? Jaký kus cesty vlastně urazili? No, když bych to měl říct jako zakladatel, tak skutečně urazil obrovskou cestu, protože když si vzpomenu na ty začátky, kdy jsem vlastně vybíral zpěváky, profesionály, konkurzy a tak dále. To bylo velmi, velmi, velmi náročné. A to, že se to takhle všecko podařilo, je samozřejmě zásluha všech, nejenom moje, ale i toho týmu kolem mě, Těch, těch manažérů a tak dále, kteří se o nás starají, jednak v zahraničních projektech, jednak projektech v České republice. A především je to samozřejmě potřeba říct, že všichni zpěváci, kteří v tom sboru pracují, mají zájem o kvalitní výkony a tak dále. Samozřejmě občas přijde i únava v těch dlouhých zkouškách denodenních, každodenních, ale já si stále vážím toho, že koncert, ať ho zpíváme v Londýně, v Paříži, anebo v nějakém malém okresním městečku, je vidět, že ti lidé chtějí podat maximální výkon, aby ten posluchač měl co nejkrásnější duchovní zážitek. Tolik pro tuto chvíli mluvené slovo a my se nyní necháme potěšit zase kusem krásné muziky. ředitelem, skladatelem, zbormistrem Českého filharmonického sboru Brno, panem Petrem Fialou. Jsme se dnes sešli, abychom si povídali u příležitosti 30. výročí založení tohoto tělesa. Nač jste za ta léta velice hrdí a vděčný? No tak hrdí a vděční musíme být v podstatě za to, že jsme zdraví, že můžeme tuhle práci dělat, že, nám, že máme pořád zpěváky, kteří jsou ochotni tuhle náročnou disciplínu každodenně pěstovat. Díky jaksi takové poděkování je to, že máme kde zpívat, že je o nás zájem, nejenom u nás, kde pracujeme se všemi českými orchestry, počínají Českou filharmonií A že nás zvou ty největší evropské orchestry ke spolupráci na nádherných e, vokálně, vokálně symfonických projektech. To je samozřejmě jedna věc. Jinak tu 30. jubilejní sezonu bohužel jsme prožili s COVID-19, takže řadu naplánovaných akcí, jak u nás, tak v zahraničích, jsme nemohli uskutečnit, odpadly nebo byly přeloženy. Podařila se nám pouze nastreamovat první slavnostní koncert k tomu věnovaný tomu výročí, kde jsme uvedli Dvě takové stěžejní díla, která provozujeme od začátku. Naším prvním koncertem před 30 lety byl koncert, kde zazněla dvořáková slavná mše Dédur a jeho známé Tédeum. A my vždycky po pěti letech, když si připomínáme nějaký to výročí půlkulatý nebo kulatý, tak uděláme koncert, kde uvedeme tyto skladby v Novém Hávu. že jo? A letos jsme tam ještě přidali. Protože je rok svaté Ludmily, tak jsme tam přidali moje oratorium křes svaté Ludmily na texty Zuzany Renčové, Novákové, nádherné texty. Takže to je obsahem toho slavnostního koncertu a ten ze záznamu bude, bude vysílán i televizi Noe. Mám pocit, že jste říkal 6. 6. června. června. Ano, nemusíme klesat na mysli. Já se domnívám, že mnozí vaši milovníci, obdivovatelé, příznivci počítají s tím, že pak, když je to okolnosti dovolí, že zcela jistě ještě oslavíte to 30. výročí. Co tedy připravujete pro budoucí časy, když bude možno vystupovat a hrát? No, no tak kdybych to měl říct chronologicky, ono velmi stručně, v nejbližší době, tak máme příští týden, zpíváme Beethovenovu devátou symfonii v Teplicích, další týden máme, máme Solový, zborový recitál na Pražském jaru v Rudolfínu, potom máme koncert na festivalu Smetanové Litomyšl, pak bychom měli odjet tři, na tři zájezdy v čer, během července do Německa, kde budeme uvádět Dvořákovo requiem, Karminu Buránu, Orfa slavný oratorium a kde budeme dělat ty koncertní provedení Verdiho nádherné opery Trubadur. Na konci srpna bychom měli strávit týden ve Francii, ve Štrasburku, kde budeme zpívat a natáčet glagolskou mši Leoše Janáčka. No a od září se to rozběhne. 3. září máme zahajovací koncert v Ostravě, v katedrále s Rosinyho slavnostní mší je to zájovací koncert vám dobře známého svatovátelského hudebního festivalu a tak dále. Vy už jste tak trochu nastínil onu možnost streamovaného přenosu třeba různých koncertů nebo různých představení. V čem jsou jiná ta představení? Jsou jiná zaprvé v tom, že muzikanti a zpěváci hrají před prázdným sálem, čili tam ten kontakt publikum a umělec absolutně ano. odpadá, že ale zase na druhé straně jsme rádi, že aspoň tímto způsobem v té pandemické době jsme mohli dát najevo, že se nenudíme, že nelenošíme, ale že pracujeme a připravujeme alespoň ty streamové koncerty, my jsme jich natočili asi pět už. A v tom celém smyslu můžeme uradovat, že tady takové těleso vůbec nezahálí a že i když není možné veřejné vystupování, tak právě naplňujete čas přípravami. Tréninky, zkouškami. Ano. ano. My už dneska vlastně připravujeme projekty na podzimní festivaly jako a zahraniční zájezdy a i na ty letní měsíce, takže vlastně musíme stále přemýšlet dopředu, abychom vždycky v tu hodinu H byli perfektně připraveni. Víte, co by mě skutečně zajímalo, protože každý hudební žánr má své publikum. Jak podle vašeho zdání si stojí v dnešní době hudba klasická? v té široké paletě nabídek různých hudebních stylů a žánrů. No, tak samozřejmě ta situace, když budu mluvit u nás v České republice, není úplně ideální, protože stáří publika klasické hudby je poměrně, teda už se kolem toho penzijního věku, i když musím říct, že se objevují i mladí posluchači, mladí zájemci o tuto hudbu, ale mohlo bych jich víc. Když to srovnáme se zahraničím, tak bohužel tam ta návštěvnost a zájem O tuto hudbu je výrazně větší. Souvisí to asi i s tradicí a s možnostmi, protože u nás to svobodné rozvíjení této hudby vlastně není dlouho, máte prvé 30 roků, než to ta kontinuita v zahraničí, kde vlastně ten, ten, tady ten, ten trend nebyl nikdy nějak, nějak násilně přerušen. U nás bohužel třeba ta duchovní hudba na kterou my se dost soustředujeme v rámci možností repertoárově, tak ta vlastně měla 50 roků naprosto tabu a dnes teda zaplať pámbu už můžeme, můžeme v této oblasti pracovat svobodně a volně dříve, než se budeme muset rozloučit, protože čas pro naše dnešní odpolední vysílání utekl jako voda, tak možná pro diváky, kteří si říkají, no mě se to tělesu nesmírně líbí, léta je obdivuji, chtěl bych být nejen nějakým pozorovatelem nebo prostě pasivním divákem, sám bych se chtěl aktivně zapojit. Existuje možnost nějakého náboru, nějakých zkoušek? vstupu no, do tohoto uskupení? Samozřejmě, že my jsme limitováni i ekonomicky, jak si abychom ty lidi, lidově řečeno, uživili, tak nemůžeme to nějakým způsobem. Samozřejmě, že jsou projekty, kdy na nás chtějí 40 zpěváků, 50, 60, některé ty malery a takové ty velké projekty, 70 i 80. V tom případě a občas mám takovou škálu zpěváků, kteří jsou externisté, kteří vypomáhají jenom, v těch, jenom tady v těchto projektech, těch takových těch stálých zpěváků je zhruba 60. Takže možnost je, ale jako víceméně já jsem schopen přijímat nové lidi jenom v případě, že mi někdo odejde nebo některé mladé zpěvačky jdou na materskou dovolenou a tak dále. Takže když má někdo zájem, může přijít ke konkurzu, ale ty nároky jsou dneska tak vysoké, že musím bohužel jaksi smutně konstatovat, že když to vemu procentuálně tak z 20 zájemců tak 1 2 mají tu úroveň kterou my bohužel musíme vyžadovat do času, který byl určen a stanoven pro naše dnešní odpolední setkání během vysílání pořadu za obzorem vypršel. Já ze srdce děkuji našemu dnešnímu hostu, panu Petru Fialovi, hudebnímu řediteli, skladateli zbormistrů Českého filharmonického sboru Brno. Přeji všechno dobré, šťastnou cestu a prosím, abyste od nás ode všech vyřídil srdečné pozdravení všem, kterým šéfujete. Ano, moc vám děkuji a děkuji také za pozvání a mějte se hezky. Diváci, krásné odpoledne, díky moc a zveme vás také k dalšímu programu, který si pro dnešní odpoledne a také večer pro vás televize nové připravila.